Takže dobrý den, já vás vítám. Dneska si ukážeme, v čem natáčím videa a v čem stříhám. Takže já je natáčím Bandicamu. Čekáme, až se nám spustí. Tak. Já vám ukážu ještě, kde si ho stáhnete. Čekáme, až nám naběhne náš vyhledávač. Chvíli počkáme. Takže natříhám Bandicamu, takže obecně, a už se nás pustil, takže si otevřeme, čekáme, až nám naběhne, www.stahuj.cz. Teda myslím, že jsem to tam našel. Ještě chvíli počkáme. Já mám zde připojení 100 MB za sekundu, kdybyste mi nevěřili. Vidíte 100 MB za sekundu, ale je to teda pomalý jak... Počkejte, ne, to zkusím vypojit a zapojit. To bude... No nic. A už se nám to rozběhlo. Takže stahuj.cz download done. Jestli ho otevřeme takhle. Sem si napíšeme Bandicam. Chvíli počkáme, až nám naběhne hlavní stránka. A tady dáte normálně tady pokračové nahrávání obrazovky, kliknete na to a nainstalujete si to. Takže my jdeme rovnou na ten Bandicam. Takže já natáčím sluchátkam, mikrofonem, takže obecně. Takže tady si můžeme nastavit, jak chceme, takže dáme první možnosti. Takže tady máme vybrané pole a soubory DirectX Open GL. Takže my si necháme vybrané pole a potom, až to dotočíte, ten tutoriál vlastně, když natáčíte vlastně hru, tak si potom, až to dotočíte, si to připnete na soubory DirectX a ono vám to automaticky přepne, že bude jakoby větší kvalita. Takže tady se cílová složka, to znamená, že kam se vám ty videa budou ukládat, tady normálně dáte otevřít a už to tam budete mít, já už jsem natáčel hodně. Takže to bychom zatím měli, takže tady máte další nastavení, takže si tady máte obecně okno programu vždy nahoře, spustit program minimalizuje, spustit program při startu počítače, zobrazit FPS na snímcích videa, seznam typů informací, výstup vytvořit ložku, takže tady si můžete, co chcete, takže tady to si necháte za tady si to necháte a tady si zvolíte jazyk. Odkud jste, jo, ono se vám to automaticky změní. Je jich tady hodně. Tak. A tady je podnikávání překladatelů. Tady je, kdo to vlastně přeložil. Takže Česko a ostatní nastavení záznamu videa. To si potom ukážeme. Nastavení formátu videa a automatický záznam. To necháme. Takže jdeme dál, jdeme na video. A tady máte automatický záznam, není nastaven. Takže když se vám to... dokdy se vám to jako ten čas má to video natáčet. Takže tady máme klávesu, tady si můžeme nastavit jakoukoliv klávesu chceme zapínat, natáčení a jakou klávesu vypínat. Takže třeba já nevím, jestli tam dám F1, třeba F1, ale ono to tam nejde, říkáte F2. Takhle F2, radši si tam nechám, protože já natáčím Bandicamu teďko, takže aby jsem
se nějak nezvrvel. Takže tady dáme skrýt ukazatel myší, aby se vám tam skryl, protože takhle, vidíte, už to tam je vidět a tak, už tam není. Takže efekt kliknutí, takže to znamená, když takhle kliknu, tak se to má objeví červený, takže tím dáme nastavení. Takže tady máme zvuk. Zaškrtneme si záznam zvuku, aby se nám zvuk zaznámoval. Možná, že tam nějaký slovo nebyl slyšet, když jsem to odkryl. Uložit nadávaný záznam zvuku, to si taky zasnete. A tady to je všechno, tady si dáte logo, to nás k videu přidat logo. To nemusíme. Tak a tady efekty kliknutí myši. Takže když kliknete myší, tak jako si třeba vyberete barvu, aby se vám kolem toho zjevila. Takže já třeba modrou. A tady si dám třeba červenou. Takže vidíte, je to modrý a když kliknu pravou, tak je to červený. Takže přidat podbarvení ukazatele myši. Takže třeba barva podbarvení žlutá. Tak a vyšší než normálně. Tady máte priorita záznamu, jak ta bude jakoby nejvyšší, může zpomalit jiné procesy. Tak to si dáme. Takže takhle to bychom to měli. Takže tady další nastavení, takže tady si můžeme nastavit kodek, který chceme a tady kvalitu nahrávání. Takže tady si můžeme nastavit od desítky po stovku, stovka je nejvyšší kvalita, potom kodek, to znamená, jaký kód to bude mít, takže FPS, to nevím, co znamená, velikost přizpůsobit na výšku. Jak chcete, aby, co se vám jakoby natáčelo, co chcete, aby se natáčelo, takže to bychom tak měli. Bytový kód, tady to takhle nechte. Tady to takhle nechte. To nechci. Takže to bychom zatím měli. Takže dáme šablony. A my určitě tady zvolíme YouTube. Tady máte buď 360 pascalů YouTube 480 pascalů a YouTube 720 pascalů. To znamená, v čem se vám to bude jakoby nahrávat, jakoby kvalita na YouTube. Takže my si dáme určitě 720, to je nejvýkonnější. A potom si dáme, to myslím, že jsme tady projeli všechno, dáme si snímek a snímek je, když máte klávesu F11, tak se vám vyfotí, co právě teď děláte. Teď si dáte formát, jaký chcete, takže já nechám IPG vysoká kvalita. A tady si můžete video v neregistrované verzi obsahuje takže když si zaregistrujete nebo si koupíte normální plnou verzi, tak budete mít lepší kvalitu a prostě to budete mít lepší, ale já jsem si to prostě stáhnul. A to je asi tak z toho všechno. A já se vám za chvíli přihlásím a ukážeme si, v čem toto video střídat. Teda stříhat. A vy si zatím otevřete Windows Movie Maker, takže za chvilku jsem zpátky.